jsme našli interview na ČT24, kde on mě pěl. Dámy a pánové, vítám vás na dnešním slavnostním vyhlášení. Pro Němce je to typická česká krajina. No, Němci také mají situaci na Třebíčku, pokud by tam přestala fungovat jaderná elektrárna. V jednom roce dostal Pedlu i Rováka a čtvrtým člověkem ještě to ještě. Tak máme tady čtyři členy komise, které poslouchají pánové a dámy. Na jaře dají věci